67-letý Josef Vašák je rychnovský malíř. Své zálibě se věnuje už od základní školy. Jak sám říká, tak naplno začal malovat na začátku 80. let. Za tu dobu vznikly na 400 obrazů. Kdo by čekal velký ateliér, je na omylu. Svá umělecká díla tvoří v obývacím pokoji. Maluju, dá se říct, pravidelně, pilně, protože když to nějak na vás přijde, tak jste v jakýmsi příjemným vleku. Nemám rád nečinnost takhle. Takže vůbec se tomu nevzpírám a těch témat je prostě víc. No, takže malování mě prostě baví. Byt je plný obrazů, přesně vidíte, co Josefa Vašáka baví. Krajiny, portréty a surrealismus, tedy zachycení snů, představ, pocitů a myšlenek. Tadyhle ten vypráví, má název Pocta alkoholu, teda v úvozovkách, protože alkohol nectím, takže tadyhle to je v podstatě taková příšera, která má krásnou masku, jak vidíte, svůdnou a skrz ní jde vlastně to brčko, který je zabodnutý do toho člověka tady v té lahvi, který tam je. Takže i ten alkohol má nejdřív, když začíná, takovou svůdnou tvář, ale když v podstatě se to rozkré, tak vás chce zlikvidovat. To je třeba obraz Jindřišky Rettigové, tady zase krajiny a zákoutí Rychnova. Některé pohledy známe, jiné jsou dávno minulostí. Prohlédněte si třeba tehdejší židovskou, dneska Palackého ulici v roce 1880. Vlastně od tady radnice a vede to k policajtu. A tadyhle v podstatě místo tyhle velký budovy je dneska VZPčko, Všeobecná zdravotní pojišťovna. Tady je vzadu, jak jsou ty lidičky, tak tam dozadu sede k synagoze a tady mají Kuncový svůj obchod, takže to tady ještě, tohle to už je dávno pryč. Josef Vašák věnuje malování každou volnou chvíli. Takový obraz zabere obrovský kus práce, někdy týdny, jindy celé měsíce. Je zpracovaný do nejmenších detailů a s absolutní precizností. Co mě dává? Vážit si těch mistrů, který něco udělali. Každá práce je důležitá a v podstatě mě to ukazuje, že ještě nic neumím. Já si vážím jednoho člověka, byl to malíř nějak japonský a ono mu bylo přes 80, on řekl, teď jsem se naučil trochu malovat trávu. A to se mi líbí, čili člověk není hotový, je pořád mnoho co se učit. Vašákovi obrazy zdobí například hotel Havel, Doudlebský nebo Rychnovský zámek, ale známé jsou po celé republice i Evropě.